Ta nálada je veselější, vždycky je to závislé na těch výsledcích a teď musím říct, že se nám výsledkově daří. Herně si myslím, že to nebylo špatné od začátku, ale teď k tomu přišly i ty výsledky. Chyběl vždycky nám k tomu třeba jednak gol v přesilových hrách, který nám chybí teda dnes, ale taková ta někdy troška štěstí, ale co nám chybělo vždycky, že jsme třeba dostali ten první gól a začalo se to sypat s náma dolů. No. Byl to risk a nám ten risk se zatím vyplácí. Musí trenér udělat takové rozhodnutí, které buď vyjde nebo nevyjde. No. My jsme zkusili tady toto a nám to, na to vyšlo. Takže na druhou stranu nechci říkat, že by nám nic jiného nezbývalo, to určitě ne, ale chtěli jsme to zkusit tady tou cestou, no, oživit to, protože oba dva golmani nebyli v optimální formě a tady to nám pomohlo. No. Milan v těch rozhodujících okamžicích, které na něj šly, tak vyloženě podržel. Je o rok starší, je vyzrálejší a podle mě mu strašně pomohl tady ten přesun do Litoměřic, kde získával zkušenosti mezi chlapama. Já se snažím držet při zemi, protože toto se dá ztratit velice rychle, ale Milan si myslím, že není ta povaha, která by najednou začala přestat pracovat, nebo si myslel, že odchytal 3 zápasy, že je konec a tak dál. Má velkou šanci, má velkou vizi před sebou a výzvu. A záleží jenom na něm, jak bude pracovat a jak bude prodlužovat tu svoji formu. Byl to jediný hráč, možná teď, co se objevil na trhu, tak jsme do toho šli, protože těch možností fakt není moc, možná žádná. Možná někdo z první ligy, ale prostě nějaký hráč se zkušenostma z extra ligy na trhu, center prostě není. Takže jsem rád, že jsme tak rychle na to zareagovali a přivedli Rostě. No. Je to mladý hráč, co se týká hokejové stránky, tak si myslím, nebo já ho osobně až tak neznám, ale Pavel Marek, který s ním spolupracoval v Třinci, tak mi o něm nějaké info dál, ale já čekám a budu ho posuzovat až podle toho, co dokáže tady. První zápas derby a jeho z jiné důvody, musí si to uvědomit i tu zpětnou vazbu, že chce se tím hokejem někam propracovat, určitě na to schopnosti má a musí zarvat a myslím si, že lepší příležitost než u nás asi mít nebude. A super dvojzápas bych řekl, nejenom ten první, ale super dvojzápas, velice těžký soupeř i v pátek, i v neděli, ale kdo dneska není těžký soupeř, jako my se díváme hlavně sami na sebe, připravujeme se na ten zápas zodpovědně a já věřím, že když budeme prodlužovat tu práci, kterou teďka děláme, takže máme šanci uspět s kýmkoliv. Tak u nás to byl takový tajný sen, nebo cíl ze zápasu Olomouc s Litvinou, získat plný počet bodů. Uteklo nám to z Olomouci, což je velká škoda, ale získali jsme parádní body na Spartě, plus teď 2 v Litvinově, i když to mohlo být suverénně za 3 díky té první třetině. Nicméně jsou to pozitiva, kde se sbírají prostě do té tabulky pravdy, jak se říká, bod po bodíku a musí nám to jenom pomáhat psychicky, že ty body naskakují. Věřím tomu, že se nám to může postupem času třeba povést, ale těžko to odhadovat. Jo? Je to práce každodenní a ten soupeř taky chce tady získat body, není to nic jednoduchého. Máme kádr takový, jaký máme prostě a musíme z něho se snažit vyždímat úplně maximum.